Krásný den, milí diváci, neboli boží den, milí diváci, protože mám vedle sebe božího človíčka. Ahoj, Jirko, buď u nás vítán, Jirka Velidvinka. Já myslím, že všichni tě znají. Jirko, jak se máš? Výborně. To slyšíme moc rádi, obzvlášť v době covidový, nebo už končí, že jo? Doba covidová už končí. Je jaro 2021. Jak to vidíš ty? Nebo jak to vidí ti nahoře? No, otec říká, že má trošku ještě jiný plány, ale schyluje se ke konci. Ono se dost jako rozhoduje teďka, jestli to teda skončit, nebo ne, nebo ještě to chvilku nechat, ale spíš ne. Spíš říká, že jako už se to bude schylovat ke konci, ale není to konec covidu, ale jde tam spíš o ty lidi, že on tady vlastně probíhá, ne výběr, to je asi špatně řečeno, ale už jsem to říkal před pár lety, že se lidi budou odhalovat, což se tady vlastně stalo ve velkém a děje se to. No a uvidí se podle toho, kdo zůstane vlastně v tom božím a kdo tam nezůstane. O to tady jde celou dobu. Myslíš taková selekce? Mm-hmm. A ten covid tomu napomohl? No hodně. No, když to srovnám třeba s takovou morovou ránou, kdy vymřela polovina Evropy, tak je to ještě pořád, jsme v dobrých číslech. V podstatě 30 tisíc ani ne. On odpovídá, že tam šlo o napětí. Jak to ty lidi budou jako zvládat, s jakými emocemi a tak dále. Že to vlastně nemůžeš obejít. Rozumím. Jo, že nemůžeš to, no chápeš. Chápu a doufám, že se diváci nemyslí, že mám radost, že odešlo tolik lidí. Tak jsem to vůbec nemyslela, jenom to porovnávám s minulostí. Myslím, jasný. Ono, takhle, ty, kteří to chápou, tak to chápou a ty, kteří nechtějí, tak to nemá cenu vysvětlovat. Nicméně, co si myslím, daleko víc fungovalo během toho jednoho roku, byly určitý tlaky na naši psychiku, na naše bloky, na naše programy, které prostě jsme nějakým způsobem všichni museli řešit. Ono to bylo taky o tom, aby tady lidi poznali, jaký to tady doopravdy je, i s těmi negativními energiemi, aby se jim to odkrylo, aby se zastali toho, že to tady chtějí mít jiný vlastně. Protože doteď, nebo předtím to bylo tak, že se někteří lidi to omlouvali, že říkali, jo, ono to líp nejde a tohle, ono to musí jít jinak. Jo? A měli by to chtít. Nemusí proto nic dělat, ale stačí se rozhodnout, že teda do toho půjdou a proto pak dostanou od otce takové nabídky. A myslíš, že průměrný člověk to kritérium splnil? To znamená, že průměrný člověk si uvědomil, že ta společnost je tady prohnila, takhle, musel si to uvědomit, politika je prohnila. Musel si to uvědomit každý s tím, co se ukazovalo. A jako pokud si to někdo nepřiznal, i přesto, že to měl před očima, mm-hmm. No, tak to už je zase druhá věc. Jo, to už ten člověk si chce být vlastně v té slepotě. To už je jeho volba, zase další. Čili jestli tomu správně rozumím, tam nahoře usoudili, že teda ty podmínky byly splněny, o co šlo. To znamená, aby si lidé uvědomili, že prostě... Bylo jim to ukázáno. Ano. Mm-hmm. A oni to pochopili. No, on odpovídá, pochopil to. Každý teď jde o to, jestli to chce uznat, ten člověk. To je svobodná volba pak už. Mm-hmm. No a když teda určitý kroky byly splněny, co teď dál? Prošli jsme se velkou očistou, velkým zvědoměním, velkým pochopením, co teď dál? V podstatě jakoby já cítím, že jedna fáze se uzavírá, je u konce. No, teďka vlastně to ještě není úplně u konce, ještě pořád se odsaď budou dostávat ty negativní energie, ty půjdou vlastně pryč, to je plán. A budou sem dány nové, s novými možnostmi, s jinou kvalitou, než to, co bylo doteď. Ale jsme ještě pořád na začátku, ještě to není vidět. Ty nové energie ještě nejsou vidět. Nejsou, no. Nicméně, ono sem neustále proudí, ať je to rovnodennost, tohle to říkáš vlastně dobře, protože lidi by se neměli spoléhat, až přijde někdo, kdo je z toho vytáhne, protože mezi tím budou trpět. Mezi tím si budou myslet, že tady nic pro ně není a jsou v utrpení, což se po nich rozhodně nechce a není to ani moudré tohle dělat. To znamená, každým dnem, každou vteřinou máme k dispozici tu boží energii, tu léčivou, to, co vlastně všichni chtějí tady, tu harmonizační, ale lidi si ji neberou. Oni čekají, až je někdo spasí s tím, že vlastně dávají na ty negativní emoce a snaží se je vyřešit místo, aby už tam zavřeli dveře, nechali to bejt a teď jenom zůstali vlastně v té nečinnosti, v klidu a brali si to léčivé. Mají to k dispozici pořád. Stačí se jenom rozhodnout a očekávat to s jistotou.
Jo, místo toho, abych chodil vlastně do toho negativního, kdy se o mě něco otře, něco negativního a já to hned běžím řešit. To není řešení. To nevyřeším, protože to je kolotoč neustále dokola. Někdo je závislý a teď si řeší svoji závislost. Tak jak s ní může vystoupit, když říká, že se to o něj otře a on to nemůže vyřešit? Proč by s ní vystupoval? Tam jde o to, že já to chápu. Tam jde o to, že vlastně nechá v sobě proudit zas to boží a teď to bude pozorovat. Tam je potřeba pozorovat, co se vlastně děje, kdy vlastně po mně jde ta závislost, ta emoce, třeba ty závislosti a nejít do toho. To znamená, proto se to nemá jakoby řešit. Takovýmhle způsobem to myslím. Jo, že já to zavnímám, uvidím to, že by se to o mě pokoušelo, ta energie, a nedá mi ten prostor. Mm-hmm. A čím méně si ji začnu vlastně všímat a přijímat ji, to znamená řešit ji, tak tím mám vlastně větší možnost zůstat v tom božím a tam to odejde. Takže takhle je to myšleno, neřešit to. Myslíš jako v tom boží svoje srdíčko, svůj střed? To už jako kdyby tě nemusí zajímat, co to je. Protože ty tomu, když tomu dáš definici, tak to omezíš. Mm-hmm. Ale ano, myslím to tak. V podstatě je to vlastně to poselství z těch nejvyšších sfér je o tom, abychom se pořád ničeho nechytali, nedrželi, neuzavírali, nevytvářeli vlastní mechanismy a obory, že? Tak to myslíš? Je to tak. Hranice, abychom neustále nevytvářeli hranice. Já si myslím, že to je to tvý hlavní poselství. Tady jde o to, že když se sem narodíš, tak tady vidíš různé věci. Jo, protože máš vlastně to ego nějak dostaneš, nebo se ti začne vytvářet. A ty seš vtahovaný do toho, že to tady musíš jako řešit. Že jinak to nejde, jinak, že se něco pokazí a tak. Jenže ono to tak není. Ty, když si seš vědomá, že seš vlastně z toho božího, tak se tady toho za stolik nedotýkáš. Oni ti věci vycházejí, chodějí ti, ale ty je už neřešíš. Nesnažíš se vlastně zaplout do toho systému, toho ega, kdy vlastně si vytváříš ty prostředky. To znamená, tady je nějaká povinnost, že když něco chceš, tak musíš hodně dřít a tak dále. To už lidi ode mě znají. A to je přesně vlastně z toho chtění. No a pak ti to funguje jenom takhle, bohužel, jako nic lepšího nebude. A když seš v tom božím, tak ti ty nabídky chodí sami. To znamená, ty dostaneš něco, co tě naplňuje, co tě baví, protože to očekáváš, ty víš, že tamto k tobě nepatří. Že ty se jako dostaneš nad to chtění, nad to ego, no, který ale to nemusíš na tom, omezuje. Na tom pracovat. Teď, jak říkáš, dostaneš se nad to, tak to evokuje nějakou práci. Mm-hmm. Jakože bys měl teda, tak ego řekne, no dobře, tak pojďme něco udělat, ať se na to dostaneme. To je finta, to není pravda, takhle nesmíš. Tam jde o to, já nemusím nic dělat, abych se na to dostal, protože ty už boží seš. A tím vlastně se nenecháš zblbnout a zůstaneš si hezky v tom svým. Jakmile ti tam začne to ego nabízet, že něco pro to musíš dělat a tak dále, no tak už si tě chce zase zaháčkovat a chce tě mít na tom svým políčku, aby s tebou mohlo manipulovat. Dobře, ale já jsem jakoby myslela, že aby si vůbec mohlo žít takhle rozpoložení, dostaneš se právě nad to ego, který už tě neovládá, ani neohraničuje. Tak ze začátku, když začínáš, tak určitě se ti děje, že ti tam něco stoupí, nebo i později se ti to děje, že tam stoupí nějaká emoce, takže je důležité si ji nevyčítat a jít dál, vědět, že to je součástí ty tvojí cesty, že to zatím jinak nejde a že se vlastně nic neděje. To samé s tou závislostí, jak jsme se bavili, tak když třeba řekněme někdo kouří cigarety a chce se toho zbavit, tak je dobrý si klidně dát tu cigaretu, schválně si ji dát, protože pozorovat to ego, a protože ono dělá následující. Ono řekne, nedávej si ji, a pak ti by nedá, že jsi si dala. Jo? To je takový jako dvojí. Jo, cukr bič. No, takže je dobrý si klidně prosadit a já si to dám, schválně si to dám a nebudu si to vyčítat. Jakmile se naučíš pracovat takhle s těma emocema, že budeš vlastně s tím v klidu, že nedáš na to ego, tak tím, že ty vlastně máš možnost si to dát a máš možnost si to nevyčítat, pak se ti to lehce opouští nebo lehčeji, protože víš, že o nic nejde, že tam celou dobu šlo jenom o ty emoce. Takže takhle se to třeba dá udělat. Znám třeba člověka, který kouří opravdu hodně, a to protože je vnitřně nesmírně nervózní a aby se sklidnil, tak cigareta ho sklidní. On se prostě u té cigarety protože uvolní sklidní. Protože tam soustředíš na tu činnost. Přesně tak, ale jinak je nesmírně nervózní. A když mu řekneš, přestaň kouřit, protože prostě ti to škodí, on to nedokáže, protože je vnitřně tak nervózní, že si neumí pomoct. Tam je problém, že on si myslí, že ta nervozita je jeho. A zase to ego tě nutí, udělej s tím něco.
Jo, ale vlastně s tím nic nedokážeš udělat, protože je to zas to ego, který tě do toho nutí. Je to vlastně omyl, je celý jedno. Já vím, ale třeba ten člověk má v sobě bolestivou minulost, že třeba v dětství byl týrán. Vždycky a se to na něco navazuje. Já tomu rozumím. A jak on z toho má vystoupit, tady, když nemá zpracovaný to dětství? To jsem říkal, že z ničeho vystupovat nebude. Že pouze posoudí, jestli v tom chce zůstat na téhle straně, anebo ne, a tu nechá vyvstat. Rozumím. Proto se nic nedělá. Proto se zůstává v klidu a nechá se vyvstávat vlastně to boží, to správný. A zároveň ono v klidu. Ono seš v klidu, ale zároveň se tím může dítě cítíš i ten tlak, i tu nervozitu. Nic se neděje. V tomhle případě to nevadí, takhle to bývá. Až později po čase to zmizí úplně, nebo to utichne. To jsem chtěla slyšet. Aha. Že to je takový přirozený proces, že když se rozhodneš, tak já už nechci být nervózní, nechci kouřit, ono to prostě nefunguje. Takhle ne, no. Musíš se dostat pod to. Ano. Být ochotný zůstat si v klidu i tak. I kdyby se směla rozkočit tou nervozitou, tak vlastně nic jako nedělat, aby to zmizelo. Jakmile jdeš do té činnosti, že něco děláš, aby to zmizelo, tak seš v tom. To je jako kdyby byly dvě místnosti. Jedna je to ego a druhý je to boží. Takže ty, když vlezeš sem, tím, jak to jdeš řešit, tak seš tady. A vlastně tady nejseš, takže to boží musí počkat, než ty se rozhodneš konečně přestat to řešit a zůstaneš tady stabilně. Že to prostě chvilku trvá, než ti to dojde, že se na to můžeš vůbec spolehnout, protože lidi na to nejsou zvyklí. A než překonáš ty obrovský tlaky zevnitř, dejme tomu u té nervozity. No, překonat. Že on to pracuje, že jo? Vlastně nepřekonáváš, já to chci říct jako, jak to je... Přežiješ. No, dejme tomu, že už jim nepodléháš. Takhle. Jo, ale jak ano, tam je to slovo hezky, překonat, tak zase se nahneš. Rozumím, já ti rozumím. Tak prostě tím, že potom se snažíš nepodlehnout. Až jsi silnější než to, co vychází z toho podvědomí. Ono, myslím si, že tohle třeba pomůže. Můžeš se tím taky někdy dobře bavit. Když to nevemeš tak vážně, když si dovolíš to, což ego dráždí úplně neskutečně, když si dovolíš to nebrat vážně, když přeci se ti to děje a když seš v tom, tak když ho bereš jako vyčleněný, že je zvlášť, že to nejseš ty a teď pozoruješ, co tam vymýšlí za šeškárny, no tak někdy to není tak špatný přístup. Ano, ano. Vzpomněla jsem si na lidi, kteří mají daleko větší problémy, nejenom třeba kouření, ale jsou obsedantní. A tam myslím si, že to není tak jednoduchým říct, skončit se svojí obsedancí. No, teď není. Hned na místě. Já myslím, že s takovým člověkem by se muselo pracovat delší dobu, než by zachytal vlastně ty klidné, ty boží energie. Já mám takovou zkušenost i s některýma, že některým to sedne velmi rychle a někteří potřebují nějakou dobu, než si to pěkně sesedá všechno a pak najednou po nějakém čase už je na nich vidět, že už si vybírají jinak, žijou jinak, že to vlastně funguje. Je to u každého individuální. Tak je přesně tak. O tom, je to o tom, kdo jak má velký bloky, jak moc musí to překonávat. Že někdo má... Jo, já bych prostě řekl, že je to o tom, co z těch bloků dělá. Jestli z nich dělá velkýho strašáka nebo ne. Tak, jestli jsi zažil obsedantní lidi, víš, co to je? Jak je to náročný? Jak mají ty poruchy, myslíš? Ano, no, že třeba neustále něco musí kontrolovat. Tam je to jinak. Ono zase, tam by to boží se vždycky přizpůsobí. Ono se vždycky přizpůsobí tomu, jak je to potřeba. To znamená, to nelze takhle úplně, bych to nebral. Vždycky se najde to pravý řešení. Jo, a teď je jedno, jestli ty jako člověk to posuzuješ, že je to víc anebo míň. Je to prostě... Není to vždycky tak, jak bychom si přáli. To není, ale přesto se to dá projít. Ano. Teď něco veselějšího. Jak jsme se bavili o tom, že vnímáme, že teda jedna fáze končí, ta velmi očistná fáze. Já cítím, že teď nějak od toho konce března, jsme v polovině dubna, že se pomalinku začínáme nadýchat, že se můžeme se nadechnout. Je to lepší. Že jo, a cítím i víc přítomnosti světla ve vzduchu. To máš pravdu. Viď? Kdybys nám tak mohl odhalit další krůčky toho světla, bylo by to moc příjemný. On odpovídá na to, že není co. Že on říká, můžete pouze přijímat. To znamená, jsem tady, ty seš tady, jsme tady. Takže on to nabídlo zrovna. On nechce nic odhalovat. On ti vlastně teďka řekl, tak si to vem. Tak to nech působí. Což máš lepší, než čekat, co kdy bude. Můžeš začít hned. Prostě to sem proudí a ano. Nejlépe je v tom žít, viď? Má to každý k dispozici. Odchytávat to. No,
odchytávat. Ono se to děje samo, ono to kolikrát ani nemusíš vnímat a přesto se můžeš spolehnout, že se to děje. I kdybys byla třeba nervózní nebo v nějaké situaci, která není příjemná, i tak se můžeš spoléhat, že neděláš chybu. Ono spoustu lidí si dělá to, že když navnímá, že něco není v té harmonii podle jejich představ, že si to shodí, že si řeknou, a teď zrovna v tom božím určitě nejsem, teď je to špatně, není. Jo, tam se chce i tak spoléhat, aby právě tam to mohlo odejít, to nervózní, to ego. Aby si to vlastně dávali, ať se děje cokoliv. Mm-hmm. Tak. A když je člověk v tom božím, prostě má v sobě klid a čisto. Může, to znamená, ale, že myšlenky... Může tě někdy i napadnout nějaká ta myšlenka nebo nějaká ta emoce. To neznamená vždycky, že musíš reagovat klidně a čistě. Někdy ti to prostě může ujet, ale i přesto je to vlastně jedno. Mm-hmm. I přesto vlastně jdeš dál, protože to ego už pro tebe není. A ty si dovolíš jako si říct, jo, tak to bylo jenom ego, tak vlastně nic. Mm. Jo, a tím zase zůstaneš v té hladině, že už se nenecháš vyprovokovat. Tím egem myslíš? Ano. Mm-hmm. Ale ono je hodně druhů ega. Někteří nesmírně rádi provokují. Máš takovýho, že tě rád provokuje? Jo, někdy taky jo. Se snažilo. A ty už ho bereš jako zábavu, viď? Ne, mně je to už jedno. Nebo to už ani neřešíš? Mm-hmm. Neřeším. Jo, když se stane, že se tam objeví, tak já jsem totiž ve vteřině upozorněný na to. Mm-hmm. Že hned to vím. To si taky můžeš nastavit, že když budeš chtít, ano. Že hnedka ti to božství vlastně řekne, hele, podívej, to bylo zase to ego, že ti jako upozorní, že to nepřejdeš, že si to uvědomíš. No na druhou stranu, když je to jedno, tak je to... To je taková pomůcka jenom. Samozřejmě, jo. Pokud je ti to jedno, tak je ti to jedno, tak taky můžeš. Jo? Ono je víc způsobů. Ale já si myslím, že to zrovna na něj platí, že se na něj vykašleš a ono pak přestane. Je to tak? Mhm. Tam jde o to upozornění, že to je z toho důvodu, aby si zvykla, jak to vypadá. To je pro ty, co chtějí vědět, aha, tak tohle je to ego, teď to bylo ono, že kolikrát je tak zamaskované, ono se tváří třeba jako, že já jsem tady to boží, to láskyplný a není. Mm-hmm. Jo, takže proto se tohle to dělá, proto se to nastavuje, aby vlastně to opravdový boží ti řeklo, podívej, to nejsem já, to, mm-hmm. tam je něco špatně, mm-hmm. jo, takže proto to je. Teď běží na Netflixu relativně nový film, jmenuje se Mesiáš, má více dílů a je teda neuvěřitelný a co znám člověka, on mi slyšel, tak se na něj musí podívat. Já to zmiňuji proto, protože tam je krásná scéna, že čím víc světla tady mezi lidmi bylo, ať skrze něj nebo skrze kohokoliv jiného, tak tím více v lidech probouzelo to ego. Tím víc ono se bouřilo. Mm-hmm. A v podstatě až to některý úplně rozkládalo. To, Mí se hodně stekat, to vím. No. Máš na to nějaký dobrý recept? Nemyslím na Mesiáše, ale teď na to, když to ego se zlobí a bouří. Na to není recept. Jenom zůstat si zase v tom svým. A někdy to teda vypadá ale hrůzo strašně, když se zlobí. To je tak většinou. Vidíš, jako to odcházím, jak prostě tam, jo, že když si to teďka načteš, tak já to tam nedávám, jo, že nic, tam není žádná vazba. Mm-hmm. Tohle ať si lidi zkusí. Mm-hmm. Že když mají někoho, nějak na nějakým člověku třeba, který by do nich jako šel, tak si zkusit jako a nic. Mm-hmm. Odpovědět mu všechno, být upřímnej, tak jak to cítím, tak to říct, ale zároveň ne s tou emocí, mít tam takový, jo, že jo, já ti to řeknu, jestli chceš něco vědět, i když ty na mě třeba křičíš, tak jako takhle to mám a jinak mě to vlastně jedno. Mm-hmm. A odejít. No a tam jsou pak dvě možnosti, řekněme. Buď ten člověk to odchytí, ten klid, a zalíbí se mu to, protože vlastně on to taky chce a potřebuje. No a nebo se začne stekat ještě víc a odpadne od tebe. Jo, nebo ho to ještě jako naštve nějakou dobu. Ono to stejně odpadne. Tam jde o to, zkoušela jsi někdy, když máš třeba to naštvání nebo něco tě takhle stáhne, si to udržet, jako schválně si to držet? Do naštvání? Aha. To já umím.
Já jako lev se umím dobře rozčílit, tak ale taky rychle vychladnu. No, já to myslím tak, že ono takhle se dá pěkně spozorovat, že ty emoce nejsou udržitelné, že jednou přijdou, pak odejdou, že když ty vlastně schválně to zkusíš jako tak pojď, tak já si tě udržím, jo, teď budu takhle, naštvaný. Do jako, toho jít vyloženě. Jo, vyloženě si to zkusit, jo, ale ano. Ne asi s lidma, jo, asi v klidu sám. Nejlépe v přírodě, no, viď? No, tak zjistíš, ne na Václaváku. Tak zjistíš, že to ego najednou jako kam šlo, že najednou tam není. Jo, protože ono ví, že bylo odhaleno, že si z něj vlastně, ne že děláš legraci, ale že se o něm ví, tak ono se najednou zdechne. Mm-hmm. Takže fakt nebrat vážně. No. To jsi řekl moc hezky. Nebrat to vážně. Nebrat se vážně na úrovni ega, viď? No. Jo. No pak, jo. Pak ti vlastně zbyde jenom klid. Jo, ale vždycky to ego má nějaký to ale. Ty si dáš klid a všimni si jako nejvíckrát se děje, tak začne to slovíčkem ale. No a každý máme to ale trošku jo. Jiný, protože ono se to vesměs opakuje, jo, u těch lidí, ale vlastně jde o to, že je to furt, já teď nevím, jak jsem to chtěl vysvětlit, co jsem chtěl říct, to je, asi je to jedno. Asi si chtěl říct, že to ale se na to máme vykašlat. Chtěl, no. A neposlouchat jeho ale. No. Víš? Ať už tam dá cokoliv, tak je to vlastně jedno. Jo? Vždycky se tě snaží na něčem utáhnout. A zkouší různý kalibry. To znamená, když se mu na něco vykašleš, tak zkusí něco horšího, co jo, tě trápí víc. Jo, ještě silnější. Jo, ještě. Takže proto je dobrý to pozorovat nějakou dobu, abys věděla, o co mu jde, kde tě ano. Může nachytat a na to přesně nedat. Schválně na to nedat, aby do toho vlastně nešla do té hry. Ale víš, že to vyžaduje určitou inteligenci? To asi jo. Jakože to není vůbec jednoduchý, jako rozeznat jeho hry a hrátky. To není, to je pravda. To je vlastně boj o energii. Ale přesto máš pomocníka, zase máš to svoje božství, které ti to, ono ti to sdělí. Když ty budeš chtít ano. A dovolíš tomu tvému božství, a ti to sdělí, že to bylo ono, to ego, tak to poznáš. To není o inteligenci, protože to nevymyslíš, ale rozumím, jenom se k tomu vůbec dostat. Jako, přesně. Já ti chápu. Jako no. Rozeznat to no. Není vůbec jednoduché. Není, já jsem to taky učil, ano. Trvalo to nějakou dobu. To jo. A když už ho rozeznáš, tak ono pak vymýšlí inteligentnější a náročnější mechanismy na člověka. Ano, ale taky má svůj... Až se do toho samo zaplete někdy. Taky má svůj strop. Jo, má. Protože ona je velmi inteligentní, ale co mu chybí je láska. No, inteligentní. Jako umí dobře vymýšlet asi. No to jo. No, nesmysly, tomu jde. Jo. Tak když jenom vymýšlí nesmysl, tak to ještě jde. Některý ega jsou zlí, některý ty programy jsou zlí. Určitě si zažil lidi, kteří mají hodně zlý programy. No, kolem mě se to až zase tak netočí. To věřím. Ale jako chápu, že takový můžou být. Ono zase jde o to, že ty si je nepřitáhneš k sobě. Tady určitě. Ty. To už je, ono teď na to odpovídá, to je jejich problém, že chtějí být takový. Jako to si nesou za to vlastní zodpovědnost a tím to jako končí. Máš takovou představu, že by si jednou chtěl být úplně bez ega, žít úplně bez ega, bez programů, bez mechanismů, jen tak? Nemám žádnou takovou představu, protože není potřeba. Jako myslíš ale třeba stejně, bez... stejně se ti neustále jako zmenšuje, stejně si na něm musel zapracovat, aby tě neovládalo. Víš, jako aby nedominovalo, jo, nebo si nedělalo v tobě, co chce. Já ti rozumím, ale já jsem teď ve fázi, že je mi to vlastně všechno jedno a já... To nevnímám, jako že by se teď něco dělo. Teď je prostě klid, krásný rozumím. Klid. A nepotřebuješ ani přemýšlet, co bude v budoucnu, nebo tak to nechodí. Rozumím, nestavíš prostě si cíle v podstatě, ale když to přijde, tak to řešíš v ten moment. Když je potřeba něco, nějak se rozhodnout, tak jo. Ale je to zase o rozhodnutí. Ono cíle. Já vlastně to, co potřebuju vědět do budoucna, tak znám. A ono to je pár takových drobností a až to dojde, tak pak v tom jsem, ale zase se to děje samo. To se děje kolem mě, ne já, že chodím tomu naproti, ale je to obráceně. Mm-hmm. To si hledá tebe, vlastně ty energie, které si teď vybereš, tady jak seš, tak tě potom budou navštěvovat. A ty se pak můžeš rozhodnout, jestli to přijmeš, jestli se ti ta nabídka jako celková líbí nebo ne, jestli to rezonuje nebo nerezonuje. Tam je spíš důležitý rozeznat, že když to nerezonuje a to rozeznáš hnedka, to víš hned, že to nesedí, tak to nebrat.
Jo, nedávat, neobsazovat si, jako kdybys měla v sobě jenom jedno křeslo, na kterém sedí vlastně to rozhodnutí, buď to božství nebo něco jiného. A obsadit to vždycky tím, co ti rezonuje. Nebrat tady za žádnou cenu něco, co vlastně nechceš, co je ti nepříjemný, kvůli čemu se musíš nějak násilí měnit, abys něco ustála nebo vydržela, třeba to není dobře. Čím víc si dovolíš, jakoby co k tobě přijde, že všechno můžeš vlastně, ono ti to začne chodit, co všechno, jaké jsou možnosti, tak to můžeš všechno mít. Ale musí to k tobě nejprve dojít, že to vůbec jde. Nesmíš to brát jako pohádku, ale že to je vlastně běžný. A co třeba si dříve bral jako pohádku? To není o tomhle, já jsem to myslel tak, že lidi, ať to neberou, jako, že jsou to nějaký nesmysly nebo tak, no tak pak jsou. Myslíš třeba nějaké duchovní věci? Nebo věci mezi nebem a zemí, to znamená... Takový to, že ti může něco přijít zadarmo třeba, jo? Že se to děje prostě samo a tak. Třeba to. Tak ono to taky má asi svý hranice, když třeba by si představil, že ti jednou přijde Jaguar, jakože auto zadarmo, tak... No tak jako... Tak to asi by bylo trošku mimo... Myslíš, že se objeví přímo na dvorku, tak to ne asi, jo? Právě, takže to má svý hranice asi, že jo? Tak nějak... To nejsou hranice, ono se tam přesně ví, že ty na něj třeba potřebuješ peníze, nebo ho třeba vyhraješ někde, nebo takhle, to auto, takže ono vlastně jsou to hranice bez hranic, protože se vždycky najde nějaké řešení, jak to dostat tady v té realitě. Rozumím, vlastně, ale já si myslím, že ty na Jaguara určitě nemyslíš. Ne. Že tak maximálně si pohledí to krásné zvíře Jaguara, co? Jestli tady ještě jich pár na planetě je. A teď mi řekni, jak vnímáš přírodu a vůbec tak celkově, jak se má planeta? Nebo co říkají nahoře, jak se daří? Planeta jako... jsem trochu odskočila od toho ega, nevadí? Ne, nevadí. Já myslím, že jsme tu diskuzi o egu docela vyčerpali. To stačí, ano. Víď? Není potřeba mu dávat za stolik prostoru. Že jo, no, že jsme zaměstnali i diváky. Celou dobu téma ego. Tak teď bych třeba chtěla úplně jinam odbočit. Jak teď na tom je planeta celkově a vůbec všechno živé na planetě? Jaký chceš pohled? Čí chceš pohled? Jaký to bude? Je hodně důležité, jak se ptáš. Dobře. Tak asi by mě zajímalo, jestli je prostě planeta jako bytost a bytí v pohodě? Jestli teď... Ne, není v pohodě úplně. Když si dává takzvaně pauzu teď. Dává si pauzu? Jakože je v klidu? Odpočívá? Nabírání nových kapacit. Potřebných pro další vývoj lidstva. Čili pravděpodobně zase se bude navyšovat, zvedat vibrace? To není. On tady každý chce zvedat lineárně vibrace, ale tak to není. Spíš se budou měnit. Zase jinak úplně. To není jako nahoru nebo dolů. To je prostě jinak. Slyšela jsem hodně zpráv, že vlastně celý ten minulý rok docházelo k dalším a dalším přepolováním a posouváním pólu, já nevím co všechno. A co říkají ti nahoře na to? On říká jako, co tím ty lidi myslí. Já nevím, co stahovali za informace ze zhora. K tomu neříkají nic, protože vypadá to, že s tím letím úplně nesouzní tam, že to není takhle přesné. A slyšela jsem něco o přepolování principů ženského a mužského. Co říkají teďkom tomu nahoře? Na tohle Bůh vlastně neslyší. Jak to? Na to se nejede. To si tady udělali lidi, tyhle nauky. Rozumím. A oni to přistáhli odněkud ze zhora? Jo, to můžou. To kolikrát tak vypadá. Tam jsou různé nabídky. Když chceš, tak si stáhni cokoliv. Jako bacha na to, ať si dá lidi pozor. Tak někdo se obrací na Kryona, někdo na další jiné bytosti. Kdyby šli napřímo, že chtějí vlastně to boží, tak se jim nemůžou přihodit nic jiného. Tak a vidíš to. Ale oni pak nedostanou odpověď, víš, ty lidi, protože to božství je v klidu. Protože víš, že ti všechno přijde, co si přeješ a tak dále. No tak začnou jako, a já chci tu odpověď a ono nic nechodí a panikařit. A tak tam nahoře tam vždycky je někdo, kdo tam čeká, aby ti něco napovídal. No tak a není to vždycky správně. Tak vidíš to, a teď se dostáváme k té základní otázce. A já si myslím, že tu si milionkrát odpovídal. Jak, protože jak člověk pozná, že
opravdu správně napojen, třeba na toho nejvyššího Ducha Svatého, nebo tak stačí to vědět, prostě když a oni si všichni myslí, že jsou napojeni na toho nejvyššího a stahují různý věci, které ty vůbec jako popíráš. Mě to nevadí. Čili oni si myslí, že jsou, ty říkáš, stačí to vidět, ale co si kolikrát myslíš, že jsou na to nejvyššího napojený a nejsou třeba vůbec. On ti na to odpovídá, musíš je v tom nechat. Já s tím nic nedělám, ale jestli máš, je těžko poradit, jak mi to správný napojení, kde si můžou ověřit. Žádný správný není, prostě jsou a je to. Dobře, ale když jsou napojený úplně někam jinam, víš, co myslím? No, protože se nerozhodli pro to pravým, oni totiž zkoumají, jak to vypadá. No tak jim chodí různé nabídky. Hele, tady přijde bytost, já vypadám takhle a já trošku jinak, jo, a no, pak jsou někde mimo. Takže kdyby tam bylo ze srdce, já chci být jenom u Boha a je mně jedno, jestli kerej to je, jak to je u toho pravýho, prostě kerej patří ke mně, kerej mě stvořil, tak se trefí. Ale jelikož oni chtějí vědomosti a chtějí jako vědět jak, co a tak, no tak se jim to, tak se dozvědí pěkný věci. Jo, v tom to je, čím víc se ptáš, tím víc se dozvíš, ale někdy je to ke škodě. Někdy jsem přemýšlela, že bych udělala takový test, posadila lidi do různých koutů, aby se neslyšeli navzájem a všichni by byli napojeni třeba na jednu bytost, na Ježíše nebo na toho nejvyššího a pokládali by stejnou otázku nahoru. Bylo by zajímavé, jaká by byla odpověď, jestli by vůbec souhlasila. Myslím si, že bychom se hodně divili. Možná. Tam ještě ty se ptala, jak se to pozná. Ono se to pozná taky podle toho, že ti budou chodit vlastně, jak říkám, ty boží nabídky a ty už je potřeba rozeznat. Ty zase rozeznáš podle toho, že ti sednou, že je ti dobře v tom, jo? Že prostě to tak se zapasuje. Co s tebou rezonuje. Tak, že to rezonuje, že to je ono. Jo? Takže takhle ty to poznáš a nebereš vlastně nic jiného. Takže určitě ta otázka je dobře. Jak se ptala, jak to poznáš, tak takhle. Ale zároveň to boží nemusíš poznávat, to se ti dá poznat samo, to ti náleží. Protože práce ega je přesně obrácená, jeho práce je tě od toho odvíst. To znamená, ono bude dělat všechno pro to, aby ty se pořád ptala, jak to poznám a proč to ještě nemám a tak dále. Proto je potřeba toho nechat. To je právě ten omyl. Jo? Na tohle neskákat, na tyhle dotazy. Vědět, že to mám a teď jenom pozorovat a čekat, až přijdou ty rezonance, ty pravé. A pokud tě nepoznám a nevím, jestli to je ono, tak není. Protože když je toto pravý, tak to vždycky poznáš. Určitě. Takže ono se na to jde trošku tou vylučovací metodou, že když nevím, tak ne, tak neberu. Většinou, máš pravdu, ono to vlastně funguje tak, že to ego většinou to všechno jako popíše a přizná se k tomu, tak jako, že jsi dobře napojený a jak jsi napojený, ale když jsi opravdu skutečně napojený, tak tam do toho nikdo nemluví. Tak to prostě je. Tak nemáš zvědavost, nebo nechceš informace, ano. Knížku o tom, jak to vypadá a složí tě něco. To tak je. Přesně tak. Samozřejmě jako pomůcka, někteří to ještě potřebují aspoň něco popsat, aby se měli čeho chytit z začátku. Tím nechci tady to schodit celý, když někdo něco napíše, snaží se tam to nějak vysvětlit. Mluvíme tady řečí, jazykem nějakým, takže je potřeba to nějak předat. Ale postupně se pokračuje až tady do toho. A ještě dál. Ono v podstatě, my jsme tady tak rozmanitý bytosti, že třeba, i když to někteří nestahují z těch nejvyšších sfér, jenom z jiných astrálů a třeba nižších astrálů, tak přesto to hodně lidem může pomoct, nebo nějakým způsobem jim něco na nějakou otázku dát odpověď. A jim to stačí, protože sami jsou... Oni lidi by si měli uvědomit jenom, rezonuje to, když jo, tak ať si to z toho vyberou a zbytek, ať už třeba, když máš knížku, tak zbytek, ať už nečtou. Ať si vyberou jenom to, co rezonuje a tam to ať nechají být. To, co potřebují vědět. Jo, tam je problém, když se začnou upínat. Ten má pravdu, ne, ten má pravdu a nic jiného. Tak vlastně to takhle není, protože každý máme to bytí trošku jiný a chce tady poznávat něco jiného nebo umí něco jiného, má jinou esenci. Takže se musíme spoléhat jako na sebe, jak to má každý z nás zvlášť. Ano, přesně tak to je. No. Kolikrát mám s někým rozhovor a jeden mi napíše, no to bylo úžasný, děkuji, a ten druhý mi napíše, no hrůza veliká, už tohle pozdívejte. No, takže, to znám tady tohle. No. Takže nemá cenu to řešit a prostě stejně zůstat sám sebou, ano. A dělat, jak to vnímáš a brát to, nesnažit se vůbec vyhovět všem, vlastně nejlepší vůbec nikomu, prostě buď to zapadne, anebo to nezapadne a
A to. Prostě být sám sebou, víš. Nejhorší, co můžeš udělat, je obětovat se. Jo. Myslet si třeba, že Bůh po tobě něco chce, abys tady něco vykonal a že vlastně to musíš dodržet a tak dále. Ono to tak není. Ty máš dělat jenom to, co tě těší. A proto s ním budeš v tom spojení a proto o sobě budete vědět, čím dál vlastně blíž. Tam tím spojením je vlastně ta láska, ta úcta k sobě. Mm-hmm. Až tak, že si dovolíš být tady jakoby pro sebe, ale zároveň v tom pěkným. A zároveň tím, že seš tady pro sebe, tak seš tady hodně i pro druhý, protože ty to s tebe můžou odchytit. Mm-hmm. A můžou si to vlastně taky takhle nabrat. Čili jak ty se díváš na to obětovat se? Myslíš, abych to přiblížil, jak to myslím? No, že třeba... Třeba když si někdo myslí, že Bůh mu určil nějakou cestu, ano, a že on ji musí naplnit za každou, ano, cenu. A ten člověk, jemu už tam není dobře. Jo? Jemu tam není dobře, přistupuje k tomu prostě... On by řekl zodpovědně, ale ono to už tak není, protože už tě, když pracuješ třeba i s lidma, tak už tě to prostě strhává do nějakých emocí, bývá ti u toho špatně a tak dále. Takže tam je potřeba to zarazit a brát to, že Bůh by nikdy ti neudělal to, že tě dostane tady do tohohle bodu. Co když to je tvoje karma, nějaký tvůj dluh z minulosti a ty to jenom vracíš, je když to, se ti to nelíbí? Znovu odpovím tak, že tohle by ti Bůh neudělal. Jestli si to chceš takhle mít... No a to si člověk udělal sám, že jo? Vytvořil si karmu sám, Bůh za to ne, on by ti neudělal to, že ti vytvoří tu karmu, když... No to ne, to si člověk dělá sám. Zase nesouhlasím tady v tom. No sám, jo, ale... S tými činy? Ty děláš chyby? Ale když si uvědomíš, že to nemusíš mít, tak to můžeš ve vteřině si to odpustit, takhle. A nebýt to obětí zase té karmy, protože kdyby se ti mělo všechno sčítat, tak jsem kolikrát říkal, že jsi tak 1000 let mínusu. To rozhodně, jo, všichni. Takhle to, by to nešlo. Jo. To vůbec. Kdyby to mělo takhle fungovat, tak to nejde. To odžíváme jenom symbolicky. To no, někdo to bere už moc vážně. Když třeba někdo povraždil v jedné bitvě 100 vojáků nebo 30 vojáků, tak by musel 30 životů, v který by zemřel, že někdo by ho zavraždil. Třeba, já nevím. To se pak nějak jako se efektivňuje a jak se tomu říká, pak tam probíhá určitá milost, čili odpuštění, ale zažila jsem, když jsem dělávala regrese dlouhý léta, tak jsem zažila, že třeba někdo v minulém životě někoho týral a prostě využíval ho, zneužíval ho, drancoval tam jde a o to, v příštím životě on mu to přišel vrátit, ale už se mu to moc nelíbilo, protože prostě stále tam bylo to starý já, to ego, který teda vňukalo, že teda nechce tady nikomu sloužit, nechce nikoho podporovat, nechce se pro někoho obětovat, ale on musel, protože mu dlužil hodně energie. Tak proto se ptám na oběť, jak ty vidíš oběť. Takhle nevídám. Jasně, protože jsi se tím nezaobíral, že to není vůbec tvoje práce. Ne, ani u těch lidí, já tam vlastně nahrazuji jim to jinak. Jasně, ty říkám, to není tvoje cesta. No, není, no. Ale jak se díváš na oběť, třeba nějaká vyšší oběť, to znamená oběť pro někoho, pro něco. No třeba to, matka Tereza. To není dobře. Matka Tereza špatně? On to říkal, už jsem se o tom s ním bavil, to už je dlouho. On říkal, že to jsem po ní vůbec nechtěl. Jako, jo, a co když byla šťastná? Právě, že nebyla. Myslíš? To vím, to říkal. Aha. Takhle prej ne, takhle přesně ne. No. To je přesně ten příklad, jak to nedělat. Uh-huh. Neobětovat se tady lidem. O to tady nikdo není. Jsme tady proto, aby jsme si prožívali štěstí, lásku, sounáležitost. Ale ne tohle. A bohužel se tohle to bere za cnost ještě dodnes. Co k tomu dodat? Spíš se budeme dívat do budoucna. Jak vlastně si ten nejvyšší představuje lidstvo do budoucna? On říká, že to lidi mají v sobě zakodovaný, že oni si mají nacítit, jak si to představují lidi. Ty přeci víš, jak to má vypadat. Já to taky vím. Já mám dobrou představu, ale nevím, jestli on ji má podobnou jako já. No, on ti právě tím vysvětluje... Já mám jasno, jak by to tady mělo vypadat. No právě, on ti právě vysvětluje, že žádnou mít nemusí, že to lidi znají. Takže je nechá si to tady vytvořit nebo dát si to. No jo, a teď si představ, že třeba někteří mladí lidé mají představu, že tady bude prostě supermoderní technologie, všude všechno nejtop moderní. A teď někdo vedle mě, který třeba miluje přírodu a žije v přírodě, a ten zase se zastává, ne, my se vrátíme na zpátek. Můžou mít oba dva pravdu, když to jde spojit.
Tam jde o to, že se to přesune na vyšší úroveň tady... vnímání. Úplně. Rozumím. A nebude si to překážet. Nebo nemusí si to překážet. Bylo by to samozřejmě nejlepší řešení. Protože prostě tady je tak obrovská rozmanitost bytostí, jo. Že ta si přeje to a ta druhá si přeje přesně pravý opak. A hlavně ať neposlouchá všichni dohromady, protože Babylon proti tomu bude hadr. jestli naplní naše přání, tak můj syn má úplně jiný představy o budoucnosti. Já samozřejmě taky, moje máma taky, takže kdyby nás všechny vyslech, tak se tady se zblázníme. To takhle nefunguje, tam by si zase lidi měli uvědomit, že tady je všechno k dispozici pro každýho a všechno jde zrealizovat, ale tam ještě nejsou, aby to odchytli, jak to je. To je něco tak jemného, tak někde jinde. To není tak, jak si představuje, že jeden říká to a druhý to. Pro každého by se našla přesně ta správná realita. To není, že by oni by žili jako vedle sebe, ale ne pospolu. Každý by byl v té svý, řekněme. A pokud by chtěl, tak já tě můžu pozvat do té svý reality. Je tady na starý skoro 7 miliard lidí. To neznamená, že to tak bude vždycky. Jo, to o tom si vlastně mluvil, že? Že to tak nebude. Proto se ptám, jak plánuje budoucnost lidstva. Když nás tady nebude 7 miliard, ale bude nás tady třeba jenom miliarda. Takže to bude potom jednodušší tady něco zkonstruovat. To bude, no. Ale příroda bude zachována. To musí. Že? A voda též, protože... No, proto všechno. Odpovídá, že ta příroda, že je nutností. Ano. Jsme hodně na tenkým ledě, viď? Ne. Takže můžu pokračovat s tím tvořením budoucnosti? No, on říká, že stejně teď lidi nic nevytvoří. Ono to je stejně tak, jak má. Oni si můžou tvořit to, co teď jde. A pak, až si to posune, tak zase bude k dispozici třeba něco jinačího. Ono pro vlastně takže ono vlastně nejseš nikdy na tenkým ledě, protože pokud se takzvaně pleteš a jdeš nesprávně, tak ti stejně nebude dovoleno něco tvořit. Takže ono to máš jedno. My vlastně lidi tady žijeme ve hmotném světě a vlastně na to máme uspůsobené vědomí. To znamená, že vědomí potřebuje mít nějaký reálný obraz něčeho, aby mohlo tvořit dál, aby se mohlo něčeho chytnout. Zachytit. To myslíš mysl spíš? Mysl, no. Mysl je součást vědomí. Samozřejmě ta lidská mysl, pozemská mysl. A teď v podstatě... Vědomí abitaci... nepotřebuje obrazy reality, to už je zná. Nebavíme se o mysli teda, jo. No, a aby lidi, kdyby si teď odpojili lidi od současného systému a vlastně tak by mohli zešílet. Takhle to nebude. Protože prostě no, to, oni... To ne. Ta mysl by se neměla čeho chytnout. No, to máš pravdu. Tam to bude tak, že to vědomí se vlastně, řekněme, rozroste tak, aby tomu člověku to nevadilo, aby byl udržený v tom, že ho to nepoloží. Ano. Jak říkáš. No a ty, co by tady nemohli žít v tom, který vyloženě jsou proti a nevybrali si tu stranu, tady tuhletu, no tak ty půjdou pryč. Ano, rozšíření vědomí. To se vlastně už dlouho plánuje na planetě. No, ono to velmi to už je. A rozšířit kapacitu mozku. Bude víc používaný. No. Paníš technologií? Jo, proč jo? ne? Když se budou využívat zase pro to dobré, tak určitě tady máme spoustu super technologií, které by pomohly lidem třeba, ať už je to z hlediska třeba nějaký hladomoru nebo všeho možného to by šlo, ale jelikož je to tady provázáno ještě s penězi a tak dále, tak je to zase složité. Proto je potřeba nejdřív začít u těch lidí a trošku to tady pročistit nějakým způsobem a pak se uvidí. Ale je pravda, že až to tady bude jinačí, tak sem přijdou i jiné ty smysly z toho rozšířeného vědomí, takže oni třeba nemusí být tolik potřeba ty technologie, zase budou jiné možnosti úplně. Ale on odpovídá, že když budou lidi chtít, že si sem ty technologie můžou přenést. Že to tady můžou mít. Od někud, ze svých civilizací? Ne, oni budou už pracovat s tím vědomím natolik, že to tolik nebudou potřebovat, ale ty plány těch technologií budou znát třeba. A kdyby to tady chtěli, jako si s tím hrát nebo se s tím naučit, tak můžou.
To by muselo být lidstvo hodně vyčištěné, aby mohlo používat jakýkoliv tak technologie. Tak ona to k tomu směřuje. No, zatím teda ta čistka... Ano, proto jsem ti říkal, že si můžeš plánovat, co chceš, a pokud to lidstvo na to nemá, tak stejně nic. Jo? Samozřejmě. To byla ta odpověď. Jo, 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 souhlasím. My můžeme chtít volný energii jakkoliv, větě, když na to prostě to lidstvo nemá. Tak to no, se... pokud to tam no. není, tak to nejde. To nemůže pustit. To. To by protože by se naběhli za ty, který to tady chtějí přesně. pěkně vydolovat. A... Jo, jo. tak my si to vezmeme. Ano, ano, no, ano. To takhle nejde. No, to je pravda, souhlasím. Jak ten nejvyšší vidí Elona Muska, který vlastně tady prosazuje nové věci? Já bych neřekl, že nic extra. Nic moc. Má si nějaký další vyšší plány? Ne. Vůbec? Ne, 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 nepatří tam. Mm. Tak má s jinými. Mm-hmm. V rámci nových technologií. Jo. Mm-hmm. On říká, že sem pak nějaké pošle, oni tady ještě nejsou. Ty, no, o kterých mluvíme teď. To je nějaký za 30 let, než se vůbec, než vyrostou, než absolvují školu, základní, střední, vysokou. To nevadí, jsou to jenom technologie, důležité je, že to bude o tom vědomí. 30 let jsem, 30 let tom. Ať pošle radši někoho už dospělejšího. Jak dospělejšího? Že se mi nechce čekat 30 let, než vyzraje ten člověk a říká, že sem nějaký pošle. Jo, takhle. On říká, že ještě uvidíme, jak to bude. Dobře. Ono jde o to, aby ty jsi tady našla vlastně tu sféru nebo tu polohu zase, kde ti bude dobře, ono ti to bude jedno. Jestli budeš sekat touhle sekačkou na zahradě nebo nějakou ultra. Hele, mě jo, jinou, já se takže... přiznám, že mě by to bylo jedno, já no. ti se sekačkou vůbec nesekám. Tatínek se zkonstruoval kdysi dávno domácí vlastní. Ale mi to ten nůž rozmydlel nohy jo, tak, a od té doby už si nejezdím. Tak ty možná budeš muset počkat na ty lepší technologie, až to bude bezpečnější, než se tam bude točit nějaký nůž. A to udělají nějak jinak. Jo, jo. Jo, já to radši předechávám mužům. Ne, pak to přesně. Mají rychlejší běh, když se to ten nůž uvolní. Když to není ty jiné technologie, tak se to vyřeší tak, že to dáš někomu jinému a ten to udělá. Přesně tak. Přesně to dělám. Tak. Já už dneska nejsem tak rychlá. Takhle před tím nožem, co letí vzduchem. To jo. Tak jo. Jiříku, chtěl bys něco ještě vzkázat divákům? Máš něco na srdci? Nebo no, tam nahoře říká, je něco? Ať se nebojí, že opravdu tady bude jako... On říká teďka prázdno, ale to prázdno, on myslí to boží prázdno. Takový to, kde je všechno. Ten klid, ta podpora, ta jistota. A že si to můžou brát už teď, ale ať opravdu nedají na ty své emoce, které se snaží ještě zháčkovat někam jinam, že to může fakt souběžně běžet, že nevadí, že je tam mají, ale ať si vlastně to nechají probíhat tím tělem, sebou, ať nevyhazují tělo, ať si ho váží, jakože vyloženě v posvátném smyslu. Ať to neberou, že tělo je překážka. To, proto tady ho máme, aby jsme ho i dokázali opravit, aby to bylo automatické vlastně. Jo, takže zůstávat... být ochotný zůstat v tom klidu, i když v něm nejsem. Jo? Je to, zní to jako paradox, ale už jsme si to vysvětlili, jak to myslím. Takže tady tohle a spoléhat se na to, že vlastně to probíhá, to všechno, co má. Že vlastně jsme přesto všechno chráněný, milovaný. A... I když si myslíš, že to nevnímáš, to se ještě snaží právě ano, to ano. ego tě zlákat jinam. Mm-hmm. No, takže nevěřit tomu, nedat na to. A že přesto, že to vypadá všechno venku dramaticky, tak přesto je všechno v pořádku. To je drama pro jiné. Tak, to je dobrá poznámka. Proto myslí to dramaticky. Ne, ne, to je drama pro ty, kteří ještě buď si budou vybírat, kam se teda, jestli do toho božího nebo jinam, a nebo je to pro ty, kteří si myslí, jako jak jsou v tom negativním, tak aby si mysleli, že jim to funguje. Víš? Jo, jo. Já jsem třeba teď myslela na spoustu lidí, kteří během covidu sami tím byli jako nějakým způsobem poškození, že třeba dostali covid a do dneška se z toho nemohli dostat, nebo rodinní příslušníci umřeli a tak. Takže pro ně to byla velmi dramatický rok, velmi dramatická doba. Jo, to myslíš úplně jinak. No, tak jsem to myslela. Mm-hmm. Tak přesto přeze všechno zůstat v vnitřním klidu a vidět, že všechno je v pořádku, tak jak se děje, jak se dělo, viď. I když to někteří bude
asi těžko takhle, nebo tam si to vyloženě musíš dovolit, i přesto, že máš tam vlastně od té mysli, jako, že to přeci nemůžeš, tak je potřeba to překročit. Tomuhle kroku se stejně budou muset dostat všichni. Ono vždycky tam je něco, buď je to nemoc, nebo něco jiného, kdy ti to ego řekne, ale tady už to nepřekročíš, i přesto je to potřeba. Jo, nechat to za sebou. Jiříku, ještě na závěr, chtějí něco zkázat z hůry, tak nějak našim divákům, nebo? On ještě otec odpovídá, že neskazuje, ale že dává. Opět je to o tom, a teď je, i lidi, až to uvidí, tak ať to nechají proudit. Ať to znamená cokoliv. Ať chtějí vyloženě to boží, ať to v nich proudí a pracuje a nechají to. To je to nejvíc, pro co si sem stejně všichni chodí, nebo po čem touží. Takže kdybychom to vysvětlovali slovy, no tak než se k tomuhle dopracuješ, to může máš zůstat v klidu a nechat to proudit, no tak tady jsme tak týden, možná ještě díl. Jo, a nakonec bys měla takovouhle hlavu, nebo možná tak asi čtyři. Tak já jsem malinko rychlejší. Takže, no ne, ale že by to bylo hodně informací, rozumíš? Jo, určitě. Jo, že se přehltíš tím. Mm-hmm. Prostě nechat to proudit. O tom to prostě není, no. Ano. Stává se, že když se třeba hodně snažíš něco naučit nebo to pochopit, že se v tom ztratíš. Takže to, ať si lidi pohlídají taky, ať furt nečtou, nesnaží se, už konečně na to musím přijít, to ne. Oni už to mají, v tom je problém. Už to máš a ty nesmíš na nic jít přicházet, protože zase se dostaneš někam, kde nemáš co dělat, kde to vlastně není to boží. To je zase jiný mechanismus, zase mechanismus toho ega a ten tě zase žene někam. A po čase zjistíš, že ti to moc nefunguje a že se toho stejně musíš vlastně vzdát. Chápu. Tak jo, moc ti děkujeme za povídání, za rozhovor. Já děkuju za předání energií. A těšíme se na příště. A co ti mám přát, když máš všechno? A tak prostě, aby jsi byl šťastný? No, to jsem. Tak prej mě máš přát jako sebe. Až takhle? Sám sebe. Jako, nebo i tebe, jako by ty... Jo, takhle, chápeš. Já jsem se vyděsila. Chápeš, jako by ty energie v tom božím slova smyslu, jako rozumím. Takhle je to myšlení. Jo. Ne z hlediska ega, jako, že bych se tak naporcovala. Já vím, že máš přítelkyni, já taky jsem sedena. Jo, takhle jsem to nemyslel. To bylo... Ale víš, že jsem se vyděsila? Vidíš, moc se ptáš. To mě takhle ještě jinde nedostal během rozhovoru, jako ty. No. To je těch moc otázek. Ty věc ještě nejmoči jsi viděl, viď? Prvně máš dát. A ty jsi mluvil o tom, že nesmí být žádná oběť, jo? Takže už jsem ti chtěla argumentovat, že žádná oběť nebude. Že žádný sebe tě nedám. takhle nedávej. moc otázek, moc odpovědí. Hele, jak se říká, i Bůh má svůj humor, viď? To má. A dneska je fakt humorný. Já to tady cítím. Humorní energie. On to říkal na začátku, že to bude rozvolněný, že to bude v tom. Tak je. Hele, rozvolnění ze vším všude. Už je rozvolnění, tak i Bůh rozvolnil. Je to tak? Jo. To je krásný. Tak prosím tě, teď už nevím, co tě mám přát, protože... Víš, to je ono. A to je... Tak ti radši psát nebudu, aby jsme tam nedošli tam. Hele, měj se krásně. Taky.